Bůh ti dává všechno, co potřebuješ. Aleluja. Je li třeba, aby se to stál, stála, aby se projevila snahu, vůli, chuť se toho zmocnit, dobít, získat to, přivlastnit si to. A aby se nebyla jenom takovým pasivním konzumentem. Ještě dodám na ten začátek k tomu, abys vůbec věděla. O co usilovat? Žádej Boha, o zjevení, o sen. Tak Bůh ti dává všechno, co potřebuješ. Ale pádej. Ty mi rozsvětlují všechno, co je. Bůh zaříkají tenho. Bůh tě nejen vykoupil a povolal, abys mu sloužil, ale také tě k tomu patřičně vybavil. Všechno, co potřebuješ pro splnění svého poslání, je právě teď ve tvém životě a čeká to pouze na tvoje rozpoznání. Všechno, co je nerozpoznané, zůstává nedoceněné. Všechno, co je nedoceněné, zůstává bez odměny a všechno, co se nedočká odměny, nakonec opustí tvůj život. Je to tak. Uvedu příklad. Během kalifornské zlaté horečky posedla jeden mladý pár touha po zlatě. Nebyli sami. Když se podíváte na internet a dáte si tam kalifornská zlatá horečka, zjistíte, že jde o období kolem roku 1848, 1849 50, kdy se v Americe rozkřiklo, že v Kalifornii v jednom místě, kde začali stavět pilu, tak při kopání základů rudky. No a tak to přilákalo celkem až 300 tisíc lidí, kteří se rozhodli odejít jako na Klondike, tak o něco později do Kalifornie a tam vyžívat zlato. Nejdřív se ty rudky, ty balony dali nacházet přímo na zemi. Jo. Potom bylo potřeba už kopat, jo. Potom zase v potocích rýžovat zlato, zlaté oběty. No, 300 tisíc lidí. No a jedna ta bojice prodali svou farmu a veškerý majetek a vyrazili na západ do té Kalifornie. Jo. Ta Kalifornie leží na západě Spojených států, tam toho Pacifiku. Příjemné klima to bylo tam. Zlatá horečka, spousta lidí. No, hledali poklady, ale nějak se jim nedařilo, jedno zklamání stíhalo druhé, až se byla dvojice nakonec ocitla bankrotu a odstěhovala se do Evropy. O mnoho let později se vrátili do Ameriky, rozhodli se navštívit svou starou farmu. Jaké bylo však zjištění, když tam však dorazili, spatřili, že jejich bývalá farma je obestavěna bezpečnostními hlídkami a obehnána vysokým drátovým plotem. Oni se vyptávali a zjistili, že pod jejich bývalou farmou je druhé největší naleziště zlata v Americe a pozemek je nyní v majetku vlády. Co z toho plyne? Bůh kolem tebe všude rozmístil zdroje a lidi, které nevidíš. Některé z největších darů ve tvém životě dosud čekají na rozpoznání. Protože jsou zatím ještě v zárodku. A pokud je nedokážeš rozpoznat, může tě to přijít drahot. Pavel psal věřícím do Efezu, kteří asi tak podobně měli také spoustu pokladů, které ještě neobjevili. Prosím, abyste osvíceným vnitřním zrakem viděli. Já to přečtu teda víc veršů. Efeským 1.17 až 1.19. Kéž vám Bůh našeho Pána Ježíše Krista, Otec slávy, dá ducha moudrosti a zjevení, abyste ho znali, kéž posvítí váš vnitřní zrak, abyste viděli, jaké naději vás povolal, jak sladné je bohatství jeho dědictví mezi svatými a jak nepřekonatelně veliká je moc, jejíž mohutným vlivem působí vůči vám věřícím, nám věřícím. Podobně David, který viděl, jaký má potenciál, tak se modlil,
Hospodine Bože, odevři mi oči, ať mám na zřeteli divy ze zákona tvého. Nikdy nedokážeme pro stromy vidět les. Máme kolem sebe i v sobě vlastní, které nikdy neuvidíme, dokud mě je Bůh nezjeví. A on to udělá, když ho budeš hledat. Já si osobně uvědomuji, že když o Boha stojím a dám ho ráno na první místo, jako já musím většinou běžet jako na toaletu, jo, tak to jako pravdivě říkám, že Bůh stojíš na tomhle místě. Ale tak, jak má je tohle vyřízeno, tak jdu za Bohem. A vím, jaký je v tom benefit, jaká je v tom síla. Když to neudělám, dám Boha až za ty fotbaly, předpověď počasí, já nevím, to, co mě zajímá, je dnes, já nevím, co všechno, tak prostě i Bůh vidí, že ho dávám na druhé místo. Prostě neodkryje mi třeba to, co bych mi pro ten den chtěl odkryt, ten svůj plán. Ale když to udělám a odsunu ty svoje ty lákadla, kterými bych chtěl zažít ten den, tak vlastně de facto Bohu přináším, vzdávám takovou jako úctu, zároveň přináším určitou oběť, že jsem ochoten se vzdát něčeho, co mi je třeba milý, jo? Co mi je prostě nejbližší, jo? Že se hned nastartuju. Když nám to znáte, když v noci v zimě, jo? Je tma pořád, jo? Teď se zbudíte, máte se modlit. Pane Bože, já ti teda děkuju. Jo? A je to hotovka, jo? Naproti tomu, když vezmu mobil, jo, tam zpravodajství nějaký, to se hned probudit, jo. Možná to neznáte, možná jste, nebo já jsem takový nedokonalý, vy jste svatí, určitě tyhle ty problémy nemáte, věřím tomu. Já se teprve učím, asi už 25 let jsem zpátky. Takže přináším nějakou oběť. Pokud se vzdám těch radostí, dočasných radostí, jdu za Pánem hned pěkně od rána. Já vím, že Bůh je to nejvíc. A protože si to musím uvědomovat, musím si to uvědomovat opakovaně. A musím ho patřit těm uctít a dát mu to Bohu najevo. A Bůh, který vidí ten můj neutuchající zájem, ona to bude těšit. Jo? Musím na něj začít myslet prostě od rána a dát tomu určitou prioritu. Odvážit snít, můžu žádat o sny, můžu žádat o zjevení, o porozumění, o pochopení Božího záměru. Když se odvážím snít, Bůh, který volá věci, které nejsou, aby byly, tak pracuje v mém nitru. Já ale musím přemoci takového zabijáka snů, řekněme. A to je zabydlení se v průměrnosti. Ten sen daný od Boha ode mě bude vyžadovat více, než třeba si se současným naladěním prostředky, nebo já nevím, možnostmi bych mohl pomýšlet. Jo? Třeba Bůh mi zjeví, že mám být, řekněme, misionáře v Africe, jo? Ale já nevím ani dávný africký jazyk, nejsem, a hned mě napadne všechny ty věci, které mi stojí cestě. Jo? A je to lidský, jo? Že když dostanu nějakou výzvu, jo, tak já hnedka začnu si říkat, no, já vlastně nemůžu, protože za prvé, za druhé, za třetí, za čtvrté, za páté. A tím pádem je hotovo, mám vymalováno, bože, nějaký jiný jsem, takový, který si můžu dovolit, jo. Bože, buď reálný, jo. Stojím tady na zemi. Tak takhle, ne. Takhle to nejde. Sen daný od Boha od tebe bude vyžadovat často více. Nemůžeš dosáhnout naplnění snu a zároveň zůstat v bezpečí průměrnosti. To jsou přece dvě neslučitelné věci. Když se usadíš v průměrnosti,
je lákavé svádět to na druhé lidi, na okolnosti nebo na systém. Pravda ale je, že průměrnost je vždycky osobní hloubou. Když nemáš dostatečně silný cen, si v nebezpečí větší život pouze proklouzne na řeklosti. Jeden spisovatel, když jmenuje Hildebrand, a ten popisuje takto. Hádejte, kdo je nejchudší ze všech lidí. Není to ten, který nemá ani korunu, ale nejchudší je ten, kdo nemá sen. Takový člověk je jako velký křižník, vyrobený pro mocný oceán. Takový křižník, který se snaží plavit po návesném rybníčku. Nemá žádný vzdálený přístav, žádný horizont, plán, nenese žádný vzácný náklad. Utrácí svůj čas v rutině denních rozkazů. Není divu, že takový člověk, nebo takový křižník, se stane nespokojeným, hádavým a otráveným. Jednou z největších tragédií v životě je člověk s velkým potenciálem, ale malou dušičkou, žádným plánem. Pokud cítíš, že tvůj život upadá do průměrnosti víc než bys chtěla, potřebuješ více snít. Nic nepomůže, by tam vymanit se z rutiny, jako také to sen inspirovaný Bohem. Pokud ho ještě nemáš, poprosto, aby ti nějaký dal, může ti ho dát okamžitě, nebo za nějaký čas, ale udělá to. Tomu bych chtěl říci, Bůh reaguje. Reaguje na úsilí, které ty vyneš. Vzpomeň si, kdy naposledy jsi se modlila tak, že bys odcházela z modlitby vyčerpaná, vyčerpaný, spocený. No, kdy opravdu si řekl, já jsem do toho dal všechno. Teď už prostě není, co bych prostě do sebe nevydal. Jo? Já jsem úplně hotový. Já jsem tak hotový, že si jdu dlažnout a hned zpět. Vzpomínáte si na nějakou takovou modlitbu, kdy jste úplně, prostě mi to z vás tryskalo, a vy prostě veškerou sílu jste dali do té modlitby, a po té modlitbě jste byli jako vyšníkali na dne. Já si teda vzpomínám na pár modlitev, ale takové, které by byly úplně, kdybych po nich hlednul, tak to ještě ne. A tak si myslím, že tady mám, možná máte, velký potenciál. A když už Bůh ke mně promluví a nějakým způsobem chci zpracovat to, čím ke mně Bůh mluví, tak bych se měl vyhnout tomu srovnávání. Myslím, takovou tu definici toho, čím nejsem. Konkrétně, no bože, tak já nejsem ani tenhle ten skvělý misionář, já nejsem ani skvělý řečník, já nejsem ani prakatej, nejsem ani vynalézavej, mám jenom tohleto a to se na to nehodí, tak prostě je to jasný. Já se samozřejmě můžu učit od druhých lidí, pozorovat talent těch druhých lidí, jak to dělají, no? A nebo naopak vnímat ty chyby druhých, no? A toho se vyvarovat, nebo naopak ty dobrý příklady napodobovat, jo? To je v pořádku, ale neměl bych, a Bůh mě nepovolal k tomu, abych byl úplně přesnou kopií. Třeba tady Vaška, jo? Mně se líbí, jak je Vašek aktivní, jo? Jak prostě skáče při tom hraní, jo? To se mi líbí, ta energie. Já takovou nemám, já taky bych ji chtěl mít, jo? Nebo, nevím, další příklady by byly, já bych si někoho uvádět do rozpaku. Víme, že i třeba dvojčata, i jednovaječná dvojčata. Já jsem hrál s dvěma klukama na fotbalu, byly to jednovaječný dvojčata, vypadaly úplně stejně, jenom třeba tady asi říkal, měli rozpoznávací znamení, že měli jinou barvu tkaníček na kopačkách, podle toho se dali rozeznat, jinak se rozeznat nedali, ale samozřejmě jako měli trošku jiný chutě, jo, trošku jiný třeba temperament, jo, jen byl klidnější, druhý byl takový, no, víc se vytočil, snadněji, ale navenek vypadali stejně. Nedokážeme být úplně stejný, jako někdo, kdo se nám líbí, jo? A tomu nás ani nepovolal. A většinou toto srovnávání přinese buď píchu. Když si pomyslím, že jsem lepší než ten druhý, nebo lepší než ostatní, anebo zklamání, naopak.
Já nejsem tak dobrý jako oni. Jinými slovy, tohleto porovnávání zabíjí. Takže bych to chtěl shrnout krátce. Bůh ti dává všechno, co potřebuješ. Všechno, co potřebuješ, je už ve tvým životě. Uctívej Boha hned na prvním místě. Vedni. Vyvin maximální úsilí, abys Boha pochválil, abys mu vzdal díky a abys hledal to, co ti chce říct pro ten den nebo pro tvůj život. Abys hledal tu perspektivu. Dále. Žádej Boha o sen, zjevení, osvícení, moudrost, pochopení, aby ti dal dár rozumět situacím v tom dní. Já mnohdy procházím dnem a nerozumím té situaci. Nevím, co bych třeba mohl říct, jak bych mohl zareagovat. Ale pokud budu s Pánem, tak jsem si 100% jistý, že on mi dá pochopení té situace. Že mi třeba dá nějaký verš z Bible. Něco, co mě v tu chvíli napadne, kdyby to šlo řešit jiným způsobem. Že bych tomu mohl přistoupit úplně nějak jinak. A poslední, neklad Bohu podmínky. Protože ty podmínky, to je něco, co zabíjí. Boží vizi pro tebe, pro tvůj, pro můj život. Tak přeju hodně požehnání do toho dnešního dne. Děkuji Pánu za to, že zabíjel slovo a dalo. Amen. Amen.